Hokejový potěr, a to doslova, obsadil v sobotu 23. října zimní stadion v Tachově. Dalšími zápasy tady pokračovala soutěž třetích tříd Plzeňského kraje. Kromě nadějí domácího HC Tachov se představili také děti HC Volví z Plzeň a HC Sušice. Je to vlastně mini hokej, je to takhle, jak jste viděli, hokej ve třetině, kde ty malé děti vlastně bez nějakých větších pokynů vlastně hrajou a učí se ten hokej hrát. Pro Tachov není soutěž třetích tříd žádnou novinkou, účastní se jí už několik let. Hraje se formou turnajů, které se konají v průběhu sezóny na různých místech kraje. Sobotní zápolení bylo pro domácí borce a borkyně už druhé v pořadí, poprvé ale v domácím prostředí. Se v té soutěži je asi 8 nebo 9 mančaftů, je tam HC Plzeň, je tam Třemošná, je tam vlastně Klatovy, Rokycany, jo, takže je to vlastně celý plzeňský kraj. Dobrá, doraz to! Zdejmu to! Dobře, pojď! Tam se klade důraz vyloženě jenom na rozvoj toho hráče, že prostě se učí hrát s pukem, učí se nahrávat, učí se střílet, dávat góly, takže prostě má to pravidla takový, že akorát když to brankář chytí, tak to rozehraje za branku a jinak vlastně tam žádný pravidla nejsou. Výsledky jednotlivých utkání se v této soutěži neevidují, nejsou ani žádné tabulky. I přesto radost z každého gólu je samozřejmě veliká. Určitě některé mančafty si je počítají, my se nepočítáme. My prostě chceme, aby ty děti hrály. Samozřejmě někdy se vyhraje, někdy se prohraje. Snažíme se vysvětlovat, že to není důležitý, takže určitě, ale samozřejmě každý vyhraný zápas pro ty děti i pro nás samozřejmě je taková malá odměna. Jednoho z malých tachovských hokejistů jsme se zeptali, jak dlouho už hokej hraje a kdo ho k tomuto sportu přivedl. Hraju hokej od 3 let, ale prostě mě to baví. Přivedla mě k tomu mamka s taťkou, protože můj teďka je hokejista. Kromě krajské soutěže třetích tříd má v letošní sezóně hokejový klub Tachov zastoupení také v soutěžích pro čtvrté a páté třídy. Do mistrovských bojů už vstoupily také žákovské týmy, dorost i muži. Přáním všech samozřejmě je, aby se mohlo hrát a trénovat i nadále. Přímo oddíl prý proto dělá maximum. To znamená, že děti testujeme, pokud samozřejmě vidíme, že třeba je menší počet dětí, jako teď, že jsou nějaké nemoce, i obyčejná chřipka nebo prostě nějaké nachlazení, tak se snažíme i trošku regulovat tréninky, protože třeba děti trénují 3-4x v týdnu, na ledě to necháváme, ale třeba upustíme od suchý nebo upustíme od bazénu, takže prostě snažíme se i na to reagovat a jsme fakt rádi, že se hraje, takže doufáme, že ta celá sezona proběhne tak, jak má.